Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Tomáš Kašpárek a ve společnosti Bossard pracuji na pozici manažer inteligentních logistických systémů právě pro výrobní společnosti a sklady. Krátce vám sdělím něco o naší společnosti. Společnost Bossard je celosvětový poskytovatel. Služeb a produktů ve třech oblastech. Ta první oblast pokrývá to, že jsme dodavatelem spojovacího sortimentu, jak toho standardního, klasického, tak i speciálního. Druhou oblastí, druhá oblast pokrývá vlastně tu část, že jsme poskytovatelem právě řešení pro výrobní společnosti, které vám krátce představím. A třetí oblastí je technická konzultace a poradenství formou aplikačního inženýringu. Tak, tohle je společnost Bossard. Na trhu jsme nepřetržitě již 193 let a pro oblast České republiky a Slovenska máme naše kanceláře a skladové zázemí v Brně. Čemu čelí v podstatě denně výrobní společnosti? Jaké mají výzvy? No, aby měli z čeho vyrábět, aby měli dostatek materiály, materiálu, aby ho neměli příliš mnoho, protože to stojí peníze skladovat, no ale hlavně, aby ho neměli málo, aby se výrobní společnosti a výrobní linky nezastavily. Druhá fáze důležitá je reakční čas. Když nám něco chybí nebo máme nějaký pík ve výrobě, vyšší nestandardní spotřebu, tak je nutný na to adekvátně rychle reagovat. Druhou částí, jakou formou optimálně nastavit obecně automatizaci, optimalizaci. Zatím se dnes skrývá nic jiného, než snížit výrazně fyzickou zátěž a já si neodpustím říct, i stres zaměstnanců a zároveň výrazně redukovat administrativní zátěž. To znamená snažit se využít technologie a prostředky 21. století ideálně uh, přes průmysl 4.0 a ty společnosti více robustně transformovat právě v této, v této fázi nebo v, ohledně této výzvy. No a třetí část, já ji považuji za jednu z klíčovou je úroveň technologické gramotnosti a obecně procesní zdatnosti v oblasti průmyslu 4.0 všech zaměstnanců, jak v kancelářích, tak vlastně ve výrobě. To znamená, majitelé, zástupci a jednatelé výrobních společností v podstatě požadují nebo vyžadují schopnost adaptace těchto zaměstnanců, aby se připravili na nové výzvy, na takzvanou customizaci zákazníků, kteří jsou den od dne náročnější a my musíme a vy musíte plnit jejich přání. No existuje nějaké řešení, já věřím, že ano a jedno z nich vám představím. Jde o Smart Bin Cloud, což je plně automatizovaný váhový systém, který fyzicky eviduje zůstatek na dané pozici umístěnou jak ve výrobě či na skladě. No a klesne-li množství po spotřebě pod předem stanovenou hladinu, kterou si se zákazníkem, s partnerem definujeme, tak tento systém sám umí zaslat pokyn, objednávku, odvolávku, jednak interní formou nebo interním procesem, to znamená z výrobního stanoviště třeba na výrobní sklad nebo na, na, na centrální sklad, tak s tou externí formou, externím procesem, to znamená z centrálního skladu, ale i právě z toho výrobního stanoviště přímo k dodavateli. Tento systém je vybaven třemi typy senzorů, jednak váhovým, dále polohovacím a třetím typem senzoru je pohybový senzor. To znamená, v momentě, kdy operátor přidá položku nebo odebere, tak tento systém v online režimu zaznamená zůstatek. Ta plná kontrola toho zásobovacího cyklu je v podstatě podpořena tím, že stav objednávky, včetně její změny, to znamená potvrzení objednávky, Termín dodání objednávky je zobrazen online během dne na tomto digitálním štítku, který je k dispozici právě těm výrobním nebo pracovníkům ve výrobě. Ukážu vám potom krátce poté, jak to funguje. Klasické zásadní výhody, krom toho, že to je systém bateriový, bezdrátový, lze velmi jednoduše komponovat do třeba složité formy výroby či, či skladového hospodářství, je, že zde probíhá automatická objednávka. To znamená, nikdo nemusí řešit, jestli ten materiál má objednat, nemá objednat, má na to čas, nemá čas, protože odvolávky a objednávky běží v online režimu. A tady zrovna vidíte moment změny displeje, kdy uh, tento systém objednal automaticky objednávku a tady je termín dodání, včetně množství dodání. A jakmile tento display, nebo jakmile ten, ten typ lokace je doplněn, tento display opět se zobrazí v tom výchozím defaultním stavu. To znamená, tato pozice je kompletně zaskladněna a výroba kontinuálně pokračuje dál. To znamená, máme zde přesnou vědenci ve výrobě, inventury zde můžeme dělat prakticky na x desítek i stovkách pozic, prakticky během několika vteřin. Tyto systémy jsou použitelné univerzálně, to znamená i mimo položky, které dodává společnost Bossard, A mimo jiné je zde i například LED signalizace pro vyhledávací, fun vyhledávací funkci Search by Light a mnoho jiných. Já jsem si pro vás připravil příklad z praxe, času mám dost. Jde o výrobní společnost ze středních Čech, která se zabývá výrobou klimatizačních jednotek. A my jsme zde provedli, Analýzu výroby se zaměřením na pohyb materiálu přímo od objednávky přes příjem, distribuci na hlavní sklad, centrální sklad, potom na mezisklady a poté dále na, přímo na výrobní stanoviště. A zjistili jsme několik z našeho pohledu komplikací, problémů. Jednak z našeho pohledu zde byl dostat dost solidní nepořádek na skladě, uvidíte potom obrázky před a po, ale existovala zde velice, řekněme, defragmentovaná, složitá forma zaskladnění, takzvanou papírovou formou, na třech místech a dále ten pohyb materiál byl osmiúrovňový, což... Je na další téma, ale byl neuvěřitelně z našeho pohledu složitý. Byl takový ten zvykový, tak jak ta společnost fungovala několik let. No a oni dost často položky hledali, protože opakovaně chyběly a tím se strašně zdržovali. My jsme provedli analýzu pomocí našich kalkulátorů, hlavně analýzu s kompetentními osobami a zjistili jsme, že minimálně. Na, ve skrytých výdajích na nákupní objednávce, zaskladnění materiálu, ale hlavně na manipulaci materiálu je obrovské množství skrytých výdajů, které jsme přetvořili do reálných dat, do reálných čísel. A společně této společnosti jsme za pomocí našich systémů ročně opakovaně ušetřili částku přes 600 tisíc korun majitel této společnosti, de facto, pardon, jednatel této společnosti tyto volné prostředky, které jsme takhle prokázali, potom okamžitě investoval do zlepšení zázemí na jedné z výrobních linek pro zaměstnance. No a co jsme tam provedli? Tak jednak jsme díky našim systému Smart Beam Cloud zajistili řádnou evidenci, jak fyzicky, tak, jak fyzicky, tak, hlavně v té digitální podobě. Oni s těmi daty mohli potom krásně pracovat a pracují dodnes. Dále jsme centrální sklad přesunuli do takzvaného výrobního skladu blíž k výrobním linkám, kterému my říkáme supermarket, uvidíte potom obrázek. No a to zaskladnění samotné jsme, provad, nebo provádíme také my, že jsme de facto obešli ten příjem klasický, ale doplňujeme zde materiál přímo do toho výrobního skladu, kterému my říkáme supermarket. No a ta úspora Činí už i při zakomponování našich systémů, které neprodáváme ale pronajímáme, tak ročně činí tuto částku. To jsou reálné data od reálného zákazníka. Tak, takhle to vypadalo dříve. Vidíte složitější formu. Taková ta klasická výrobní firma, která sice dodržuje lokace, ale, ta, ta, řekněme, ten řád a pořádek není jasně definovaný. A zákazníci v tomhle, pardon, zaměstnanci se v tomhle prostředí necítí vždycky komfortně. Tohle je výsledek původně. V současné chvíli jsme, nebo v současné chvíli, aktuálně to funguje tak, že jsme kompletně ty klíčové položky soustředili blíže těm výrobním linkám, postavili jsme zde ten supermarket máme jej blíž právě těm výrobním linkám a zároveň tento supermarket obsluhujeme. A od těchto, z tohoto supermarketu běží evidence daných pozic a zároveň se tyto pozice samostatně automaticky objednávají. Tak na závěr, čas dodržuji, což je perfektní, bych chtěl vyzvat zástupce výrobních společností pro, řekněme, posun nebo vyšší produktivitě, zajištění digitalizace, řekněme, větší optimalizace vašeho Vašeho toku materiálu, procesních chodů jsou důležité na začátku dvě věci. Na vaší straně je to potřeba určitá forma odhodlání. Buďte odhodlání, nebojte se toho. A zvolte si uvnitř ve společnosti kompetentní osobu, kterou bude vaše vedení podporovat. A poté si zvolte, to je ten bod číslo dvě, si zvolte profesionála, partnera, který vás tím složitým procesem provede nastíní vám cesty, kudy můžete jít. Čím větší profesionál, tím vám schopný ty jednotlivé cesty a relativně úspory na, na, nastínit a vy budete přesně vidět, kterým směrem můžete jít. Jeden z těchto partnerů může být i naše společnost BOSART a zmiňuji to právě proto, protože jsme v Loňském a roce na akci v rámci Mezinárodního strojeneckého veletrhu vyhráli první místo za nejlepší logistickou službu právě pomocí tohoto systému SmartBin. Dámy a pánové, děkuji a kdybyste potřebovali více informací, budu to ještě tady pro vás několik desítek minut. Hezký zbytek ne.